Vítám vás u Chubb Insurance Talk, rozhovorech o jistotách a nejistotách a o tom, jak to druhé co nejvíc minimalizovat. Za vším je Česká asociace pojišťoven, která tak chce přinášet možné odpovědi na otázky, které ovlivňují naše rozhodování, a protože je takových otázek opravdu hodně, budete moci Chubb Insurance Talk, tedy rozhovor s člověkem, který pro nás může být inspirací, sledovat pravidelně na YouTube kanálu České asociace pojišťoven, a pokud dáváte přednost podcastu, pak ve své oblíbené podcastové aplikaci hledejte Chubb Insurance Talk. Celý seriál odstartujeme s tím, kdo to má na svědomí. Člověk s velkou zkušeností z finančního i pojišťovacího sektoru, z diplomacie i z české státní správy, milovník Itálie, ve které mimochodem vznikl jeden z úplně prvních pojišťovacích ústavů v Evropě, milovník cestování a dobrého červeného italského vína, Jan Matoušek, výkonný ředitel České asociace pojišťoven. Dobrý den. Dobrý den. Proč Chubb Insurance Talk? My jsme si uvědomili, že tak, jak to pojišťovnictví je velmi bohatý sektor ve smyslu toho, jakých dalších sektorů v ekonomice, v oblastech různých lidských činností máme nějaký vliv, hrajeme v nich nějakou roli, tudíž jakými mnoha problémy se zabýváme, od povodní, požárů až po kyberbezpečnost, že máme spoustu v sektoru kvalitních, inspirativních lidí, které můžeme prezentovat a jejich názory budou cenné určitě jak pro kolegy v pojišťovnách, tak budou zajímavé a navenek a budou ukazovat to, co vlastně všechno v pojišťovnictví děláme. Není to všechno, protože také musíme se dívat do zahraničí. My se jako asociace pokoušíme přinášet inspiraci z jiných trhů. Vidíme, že řadu problémů, které řešíme tady, řeší už někde jinde a úspěšněji možná. A budeme chtít tady mívat také hosty z pojišťoven zahraničí, ale nejen od nich. Je řada oborů, které nám můžou přinést něco zajímavého. Protože svět se mění a mění se i svět pojišťovnictví, tak ty pohledy samozřejmě můžou být i velmi odlišné. Ale jak se teď vyvíjí pojišťovnictví? Velké změny určitě přinesl poslední rok. Pokud se budeme dívat do budoucna na roli pojišťoven, tak především bude potřeba, aby zůstali dál pojišťovnami, aby hráli pořád tu svoji roli krytí rizik našich klientů, i když ty rizika se budou velmi měnit. Rolí pojišťoven do budoucna je také víc pomáhat státu, protože Evropa čelí zásadním problémům, ať už je to v oblasti klimatické změny a jejich dopadů, tak v oblasti třeba dlouhověkosti a zdravotního zabezpečení. V Evropě a nejen v České republice máme problém s nízkou úrovní úspor obyvatel, a tedy s přípravou na stáří i z pohledu nejen penzijního, ale dalšího zabezpečení. To jsou všechno oblasti, kde se pojišťovnictví bude muset rozvíjet, bude muset spolupracovat se státem a bude chtít přinášet řešení. Pokud se vrátím k tomu, co jste se ptala, ten COVID samotný bez pochyby byl obrovskou motivací a impulzem ke zrychlení digitalizace. Ukázalo se na tom, jak jsme dokázali velmi rychle přepnout, poslat 75% zaměstnanců na home office, někde i víc, a začít fungovat úplně online, jak mezi sebou, tak mezi pojišťovnami a klienty. Jsme byli na dobré startovací čáře. Ale zároveň to hrozně akcelerovalo řadu procesů, které buď pojišťovny měly připravené, anebo kolem nich, to my umíme, řešili stále znova právní, compliance, otázky, dostatečnou jistotu, dostatečné kybernetické zabezpečení. Zvlášť pojišťovnictví. Přesně tak. A najednou to byly věci, které jsme prostě udělat jako museli z týdne na týden, a znamenalo to mentální switch nejen pro to, jak komunikujeme s klienty, ale jak sami dovnitř komunikujeme o tom, co vlastně je možné. Vy jste to naznačil. Najednou všichni, kteří dřív nebyli zvyklí být tolik online, tak služby chtějí online, rychle, nejlépe v jakoukoliv denní dobu či jakýkoliv den týdne. Je tohle vůbec v pojišťovnictví, kde velkou roli hraje složitá matematika a právě ona bezpečnost, možné? V tom je ale právě budoucí role většího online styku s klienty a daleko větší míře, řekněme, strojového zpracování nebo digitalizace na pozadí.
bude to ve velkém využití umělé inteligence, ať už na tom front officeu při sjednávání a informování klientů. Ale bude to hodně v oblasti likvidace. Když jste řekla 24/7, když mi před 30 lety ukradli auto, tak jsem čekal na to, až mi pojišťovna dá ty peníze půl roku. Jo. Dneska je to pár týdnů, v budoucnu to bude pár dnů a ty systémy likvidace půjdou určitě dopředu natolik, že v některých B2B procesech, například různé záruky a podobně, to budou otázky minut, kdy nahlásíte škodu, odkliknete, že tahle likvidace, za kterou poběží automatické modely zpracování dat, je v pořádku a peníze budete mít za 5 minut na účtě. Svět pojišťovnictví se hodně mění i s přístupem, příchodem nových subjektů, kteří se pojišťovně věnují. Říká se jim insurtech. Jak tohle zasahuje do toho, co třeba se ukazuje, že lidé chtějí od pojišťovny? Já jsem k insurtechu trochu skeptický, protože pořád se díváme na toho, na příchod disruptora, na někoho, kdo zásadně změní ten svět pojišťovnictví, ale díváme se neúspěšně mnoho let a ono se v podstatě nic neděje. Ty inovace jsou v našem biznisu, ty, o které jsem mluvil, ale pak zjistíme, že to, co se vydává za významný insurtech, jsou pořád jenom odlišné, inteligentnější, přímější způsoby prodeje těch našich produktů, daleko, řekněme, cílenější distribuce, ale to je všechno. Takže je to o tom kanále, kterým se to dostává od pojišťovny k klientovi. Nepochybně, ale vrátím se k té problematice likvidace. To, co byste chtěla, až budete mít proteklou vodu od souseda doma na stropě, tak abyste na to namířila mobilní telefon, vyfotila to, ta aplikace pojišťovny vám spočítala, jak je ten flek velký a řekla vám podle průměrných tabulek, to vychází, že máte dostat 6,5 tisíce korun a vy na to řeknete, beru. Jo. A to zní dobře. To zní dobře. Ale je to extrémně složité to ve skutečnosti udělat, ale dokážeme to. Díky umělé inteligenci? Díky umělé inteligenci a díky masivnímu zpracování dat. Jestli něco umíme v pojišťovnách, tak je to právě práci s big data a s těmi zkušenostmi, které máme z minulosti. Jak se tohle dá využít i k tomu, co jste vlastně naznačil, že ta role pojišťoven není zdaleka jenom minimalizovat riziko, ale možná i pomáhat poradou, prevence a tak dále. Jakou roli tohle právě bude hrát v té prevenci? Protože vy musíte mít ohromný přehled, kde dochází nejčastěji k těm rizikovým událostem, kde nejčastěji řešíte škodu, co tomu předcházelo. Ale zároveň jsou tady nepochybně oblasti, kde se to teprve učíme. Cyber risk je bezesporu jednou z těch nejhlavnějších a bude to do budoucna jedno z nejvýznamnějších rizik. Budou v něm obrovské miliardové peníze a chybí nám ty tabulky 100 let zpátky. Časové řady nemáme. Přesně tak, kde bychom mohli říct, jak správně to riziko ohodnotit. Role umělé inteligence určitě poroste. Já jenom když se teď třeba podívám, jak se využívá k sledování toho, jak se mění planeta, jaké škody způsobují požáry v odlehlých oblastech například, nebo i další živelní pohromy. Jak vám tohle pomáhá? Protože to musí být pro pojišťovny velmi náročné. Konec konců koukala jsem, že i loňský rok právě pohromy typu krupobytí, povodně způsobily obrovské množství škod. Není to jenom umělá inteligence, ale obecně onlineové zpracování dat třeba ze satelitů. My jsme tady před pár lety měli hrozně milou paní z Afriky, která vyvinula mikroprodukt pojištění proti suchu, kdy africký farmář si koupí jenom osivo, zaseje, pošle SMSku svojí pojišťovně, kde to zasil, ve kterém místě. A pojišťovna sleduje satelitní data, dívá se, jestli tam pršelo, jestli tam nepršelo dost, tak dojde k závěru, že mu ta odrůda, úroda nevzešla a pošle mu rovnou peníze bez toho, že by on něco musel žádat. Tohle
je budoucnost v likvidaci v řadě oblastí v pojišťovnictví. Neobtěžovat toho klienta, vyplácet rovnou, zrychlit a zlevnit ten likvidační proces, že to, co chtějí naši klienti, je peníze co nejdřív. Ale zároveň vlastně ty informace, které vy dokážete si zjistit. Je to tak. Zároveň ale ten náš zájem je přeci širší. My se musíme dívat na třeba problematiku klimatických změn i z pohledu odpovědnosti pojišťoven za krajinu, za prostředí, za stát, ve kterém žijeme. A zase tam máme přeci spoustu dat, právě například v oblasti záplav, povodní, které můžeme s tím státem sdílet a kde můžeme potom třeba dohromady lépe plánovat, jak zabezpečit udržitelnost vody v krajině, kde plánovat protipovodňová opatření. Vedle toho důležitým tématem bude taky pojištění sucha, se kterým jsme se tady pořád ještě nedokázali vypořádat, ale já se velmi obávám, že ta klimatická změna nám to neodpustí a to budeme to muset prostě vyřešit. Zároveň je taky řada věcí, které pojišťovny v oblasti udržitelnosti a řekněme reakce na dopady klimatických změn mohou dělat v oblasti prevence, tedy motivovat například zemědělce ke správnému hospodaření s půdou. Říkám to proto, že řada našich posluchačů nebo občanů České republiky měla někde metr bahna v domě ve vesnici, protože tam steklo celé pole, na kterém ten zemědělec neodpovědně vysazoval plodiny, které způsobily erozi a na to místo je nikdy neměl dát. Možná, že bychom mohli ať už prostřednictvím regresů, tedy chtít po něm zaplatit tu škodu, nebo prostřednictvím prevence, to znamená po těch zemědělcích, když jim pojišťujeme například to osivo a tu úrodu, chtít, aby hospodařili nějakým předem definovaným udržitelným způsobem, jinými slovy, aby se tyhle situace vůbec nestávaly. Na to my bez pochyby páky máme. A je to ta cesta, protože banky, například teď se mluví o zeleném financování, už řada z nich odmítá financovat neekologické aktivity, co se týče uhlí a tak dále. Jak tohle funguje v pojišťovně? Například můžete i odmítnout pojistit takového zemědělce? To, co budou dělat, nebo začínají dělat banky, budeme dělat samozřejmě taky. Pojišťovny jsou významnými investory a mají obrovské prostředky uložené v rezervách, které jsou většinou nebo prakticky zcela investovány v České republice. A samozřejmě zelené finance a řekněme udržitelný rozvoj v právě v investicích se nás týká také. Byť Česká republika má nepochybně za řadami zemí západní Evropy zpoždění. Ale pojišťovny mohou dělat víc. A je to naše svobodné obchodní rozhodnutí, jestli se rozhodneme tomu zemědělci říct, ty nepovinné osevní postupy ve skutečnosti pro tebe jsou povinné. Jinak ti to nepojistíme. A já myslím, že to je, jako, tam můžeme hrát zásadní pozitivní roli, tam můžeme doplnit ten stát, kdy ten stát si na ty zemědělce často třeba netroufne. To si myslím, že opravdu ta přímá motivace ze strany pojišťovny, která je velmi důležitá ve chvíli, kdy se něco nepodaří, tak může všichni vědí, že když pojišťujeme třeba továrnu proti požáru, tak každý považuje za úplně normální, že tam pojišťovna posílá se podívat znalce, kontroluje, jestli tam ta továrna dodržuje všechny protipožární opatření. Proč bychom to nemohli dělat v řadě jiných oblastí, kde pojišťovny jsou aktivní? Říkám si, že taková další pohroma, nebo možná spíš zásadní změna v našem světě, je v podobě nás, silných ročníků, populačních, které ale teď pracují a za pár desítek let pracovat nebudou a naopak budou závislí na pomoci ostatních. Tedy ta demografická změna, přibývání starších lidí, o které už dnes má náš systém problém se postarat. Vy jste na samém úvodu mluvil o tom, že se můžeme inspirovat v zahraničí. Myslím si, že zrovna tady to je ten příklad. V celé řadě evropských zemí velmi úspěšně funguje komerční zdravotní pojištění jako způsob, jak do zdravotního systému přinést další peníze, které tam buď chybí, anebo budou chybět. České zdravotnictví to v tuhle chvíli sice nepotřebuje, ale
ten progres růstu lidé prostě budou déle živí, ale nebudou kratší dobu nemocní. Tohle bude vytvářet obrovský tlak na státní zdravotní a zdravotně sociální systém. Když se podíváme na projekce, tak řekneme, že třeba za příštích 30 let do roku 2060, pardon, 40 let do roku 2060 se strojnásobí počet Čechů, kteří nebudou soběstační, budou potřebovat zdravotně sociální péče, budou na to přibírat, brát si příspěvek. A může se nám zdát, že ten rok 2060, že to je hrozně daleko. Ale už dnes 20 až 30% žadatelů o místo v těch zdravotně sociálních službách, tedy ústavech, to místo nesežene. Ten problém máme dnes a řeší se to samozřejmě na jedné straně úplatky a jinými podivnými platbami, na druhé straně tím, že ti lidé zůstávají doma, stará se o ně rodina, která dost často je to pro ně nejen jako psychicky a fyzicky nesmírně náročné, ale přijde třeba o jeden příjem a je to pro ty rodiny nesmírně těžké. Tady my si myslíme, že pojišťovny, bo jsme si jistí, že pojišťovny mohou pomoci. My jsme po ročním projektu dali dohromady produkt pojištění na ztráty soběstačnosti, produkt, který mimochodem se ukazuje na všech testech citlivosti, ať už cenové, nebo zda to klienti chtěli, že by měl velmi dobrou odezvu, který by znamenal, že při nějakém stupni invalidity a tedy toho, že potřebujete nejen sociální, ale sociálně zdravotní pomoc, můžete buď v klidu zůstat doma, někdo z vašich blízkých bude pobírat od pojišťovny peníze, aby se o vás mohl starat, anebo seženete důstojné místo v nějakém domově. Jak by to prakticky mělo vypadat? To, abych si začala už dnes spořit, protože toho času už tolik nemám. A v tom je obrovská výhoda toho produktu, že to není rezervotvorný, tedy v úvozovkách, že si nemusíte na nic spořit, ale je to čistě rizikový produkt. Ta pojistná matematika zatím překvapivě dobře vychází, takže pokud si zítra tohle pojištění uděláte, až bude k dispozici, tak pozítří, pokud jako ztratíte soběstačnost, tak vám pojišťovna tu částku bude vyplácet. My si myslíme, že to bude obrovská pomoc pro řadu občanů, protože ať už kolegové z pojišťoven, nebo pokud nás bude poslouchat někdo, kdo v pojišťovnách pracuje, tak buď ve své rodině, anebo v širší svojí rodině, najde bez pochyby případy právě rodičů či prarodičů, kteří podobné situaci čelili. Ty klienti nevědí, na co mají právo, nemohou si to místo najít, ty místa nejsou a ty rodiny to řeší velmi obtížně, jak jsme si předtím řekli. Tady můžeme pomoct zítra. Máte třeba i prozkoumáno, jak by pomohla tahle jistota, že tady ty peníze jsou z dalšího směru, aby přibylo víc služeb? Protože teď, jak jste zmínil, je problém i v tom, že nejen, že na to nejsou peníze, ale ani nejsou ony služby. Je především potřeba říct, že většina těch vozovkách klientů ale chce zůstat doma. Čili velkou pomocí by to bylo právě v těch případech zabezpečit si, že ke mně bude jezdit někdo, kdo mě bude pomáhat a bude mě ošetřovat, pomůže to členovi rodiny. Ale zároveň pojišťovny mají přeci ve svých rezervách právě prostředky s dlouhým investičním horizontem a vedeme diskuzi právě o tom, a musíme ji začít taky vést se státem, jestli by například pojišťovny nemohly být investory, kteří budou právě stavět zařízení pro zdravotně sociální péči, tak aby v některých třeba modelech toho produktu byli schopní nejen těm klientům dávat peníze, ale zároveň jim taky zabezpečit to místo ve vlastní infrastruktuře. A já se vrátím k mé první otázce, a to zpět k Chubb Insurance Talk. Kdo další se v něm objeví? Jak jsme říkali, my chceme, aby to byla zajímavá jména. Začneme člověkem s bez pochyby velkým přehledem přes značnou část Evropy. Souhlasil s rozhovorem Luciano Cirina, šéf holdingu Generali pro střední východní Evropu, Rusko a Rakousko. Tím dalším hostem pak bude Renata Mrázová, bývalá šéfka NN pojišťovny, pak Global Head of HR celé NN skupiny. Čili lidé, kteří z pojišťovnictví pracovali nebo ještě pracují a kde určitě uvidíme mezinárodní rozlet a zkušenosti.
V té pomyslné frontě už máme pak ale také kolegy z Bruselu, třeba z naší Evropské federace, čili věřím, že pro naše posluchače bude tenhle náš nový počin zajímavý. A já děkuji, že jste takto pozval i na další díly. No a hlavně díky za rozhovor. Já moc děkuji. Hezký den.